Zdravím čtenáře serveru Svět Androida. Dneska se nám exkluzivně dostal do ruky pilotní kousek od Samsungu. Je to Samsung Galaxy Tab a my se na něho krátce podíváme. Podívejme se tedy na hardware. Je vidět, že je malinko širší. MicroSD karta, SIMka, hlasitost, power. Ze spoda máme nabíjecí v podstatě konektor na dock. Tady to vypadá na reproduktory, mikrofon, zezadu máme diodu a foťák. Tak, pojďme se podívat na softwarovou výbavu. Je vidět, že je to v podstatě Samsung Galaxy S ve větším vydání. Můžeme se podívat na svižnost, vidět, že je to opravdu velice rychlé. Pojďme se podívat na nějaké aplikace, digitální rámeček, který v Samsungu není. Máme tady hodiny, máme tam nějakou prezentaci, jak bylo vidět. Můžeme měnit styl hodin. Tak, pojďme se podívat na nějaké další aplikace, které třeba už znáte, galerie. Vzhledem k tomu, že Samsung Galaxy Tab obsahuje přímo foťák, můžete si vyfotit. Můžeme se podívat na nějaké vzorky, jak to s ním vypadá. Vidět, že opravdu multitouch, všechno rychle. Tak, co je zajímavé, tak v podstatě tady v tom menu můžete jít doprava i doleva, což normální Samsung neobsahuje. Poznámky už znáte z klasického Samsungu Galaxy S. Máme tady, můžeme se podívat třeba na přehrávání videí. Tak, YouTube. Zkusíme nějaké HD. Já mám ještě poznámku, vzhledem k tomu, co říkal Samsung, že bych právě přitáhl ty další používatelé, aby pochopili, že je dobré se prezentovat na internetu nějakým způsobem. Tak doufáme, že nám nebude zabít Wi-Fi. Tak vypadá, že to ještě chvilku možná bude trvat. Možná přece jenom bude muset se vrátit v nějakém pozdějším videu a podívat se podrobněji na Samsung Galaxy Tab. Vidět, že počasí funguje, zprávy ze sportu, z kultury, správce úloh, možné prohlížet, v podstatě ukončovat aplikace, úplně to samé jak Samsungu Galaxy S, ukončíme třeba prohlížet zprávy. Tady máme přímo od Samsungu obdobu Android Marketu. Z nějakého důvodu se nám spustit nechce, budeme tady dál. Jinak je vidět, že Samsung Galaxy Tab je velice prostorné zařízení, takže přináší komfort jak v obraze, tak v zadávání jednotlivých informací. Dneska nově už podporuje i hlasové vyhledávání v češtině. Já si myslím, že s tímhle zařízením se nevidíme naposledy a ještě do budoucna určitě připravíme podrobnější recenzi. Dneska si myslím, že to jako v krátkosti na ukázku jako první kousek v České republice může stačit.